Vítám vás u dalšího dílu pořadu na život. Vysíláme na živo a budu se ptát na život. Dneska jsem si k mikrofonu pozval reportéra a komentátora redakce ČT Sport Tomáše Budku. Tomáši, vítejte ve vysílání. Dobrý den, díky za pozvání. Tomáši, vy jste se nedávno vrátil z olympijských her v Tokiu a já bych se rád podíval trochu i do toho zákulisí, jak to vypadá vlastně ze strany, ze strany novináře a reportéra, který tam takhle jede. A možná na ten začátek, kdo vlastně rozhoduje, kdo z týmu a kdo z redakce ČT Sport na takovouhle akci pojede? Jak to funguje? Robert Záruba. Robert Záruba může za všechno. Robert Záruba je trenér národního týmu, který rozhoduje o nominaci Stejně jako v hokejovým národáku a fotbalovým národáku. My to máme podobný. Taky máme rozdělení určitý posty, takže i podle toho e, nás nominuje a, a skládá tu sestavu tak, aby chom na té olympiádě nebo kdekoliv jinde, ne, ne, kdekoliv jinde, na té olympiádě e, byli schopni předvést ten nejlepší výkon. Stejně jako ti trenéři národních týmů. A kolik vás v redakci je? Byla vlastně vůbec šance, když je něco jako takováhle jako velká akce, tak je vůbec třeba jako šance se tam jako nedostat do toho týmu? No v podstatě ta šance téměř není. Je jenom otázka toho, jestli prostě na té akci pracujete z Prahy nebo pracujete z místa. Jinak během olympijských her v minulosti to platilo dvojnásob, když jsme byli ještě držitelem vysílacích práv, teď už jsme jenom držitelem sublicence, tak v minulosti prakticky nebylo člověka, který by nepracoval během olympiády. Teď přece jenom pár čestných výjimek najdete. Třeba lidi, kteří se věnují především motorsportu, tak to přece jenom na té olympiádě až tak nezáří, ale jinak se tomu věnují skoro všichni. Do takže takže olympiáda je pak taková povinně dobrovolná. <laughs> no ale na té olympiádě každý chce pracovat. Je to prostě ano. velmi prestižní práce, je to krásná práce, hmm. takže e, neznám nikoho, kdo by řekl, že ho nebaví pracovat na olympijském vysílání. Jak dokážete přiblížit možná trošku jako Robertovi myšlenky, nebo jak to vlastně funguje, jak se rozhoduje, kdo v jaké roli teda na to místo pojede? To po asi nedokážu to nedokážu. Věřím, že jde především o to, kdo se jakým sportům věnuje dlouhodobě. Tahle souvislost se respektuje i během toho, když se určuje, kdo na olympijské hry pojede. Ale jinak těžko říct. Vy už jste to možná nakousnul. Je to sen takhle dostat se na olympiádu na takovouhle vrcholnou a velkou akci? Pro mě určitě to byl, nechci říct sen, ale profesní cíl. To bych řekl, že je to správné slovní spojení. A i to tak pro mě stále zůstává. Tokio pro mě osobně byla moje třetí olympiáda. Poprvé jsem byl v Riu 2016, pak v Pyeongchangu 2018 a teď tedy Tokio 2020. Ta, ona se ta olympiáda tak jmenuje, nebo přesně řečeno Olympijské hry. Protože správně, Olympiáda je to čtyřleté období mezi dvěma ročníky her. A ty hry pak jsou prostě olympijské hry, nikoli Olympiáda. Ono se to často zaměňuje, často se to používá, jako by ten výraz byl jedno a to tež. Není to tak, ale přestože se ty hry konaly v roce 2001, tak se jmenovaly Tokio 2020 a pro mě byly třetí v životě. My se pak k tomu srovnání později dostaneme. Já si ani nedokážu představit, jako kolik zatím musí být práce v rámci té přípravy. Jak teda probíhaly přípravy na, na odjezd do Tokia a na, na celou tu akci. Teď je o to, jestli myslíte přípravy čistě praktické. Otázka toho sehnat letenku, vyrazit na letiště, zabalit si věci a tak dále. Nebo jestli myslíte komentátorské přípravy. Můžeme ty komentátorské. Tak tam je to prostě dlouhodobá záležitost. To nelze se připravit na olympijské hry, na komentování, na reportování, tak, že si prostě 14 dní před odletem sednete ke stolu a začnete googlovat a dělat si poznámky a tak dál. Ty souvislosti, ty, ten historický kontext, ten široký přehled, ale nejen v tom sportovním odvětví, které tam jedete komentovat, ale celkově to je prostě dlouhodobá věc, to, to, musíte sledovat dlouhá, dlouhá léta, abyste do toho pronikl tak, aby ta práce měla odpovídající výsledek. A třeba nějaké technické přípravy, zajišťovali jste si to vy, nebo to měl na starosti v rámci toho týmu někdo jiný? Ne, na to samozřejmě existuje produkce, která je velmi náročná. Jednak je produkce na místě, jednak je produkce v Praze, jednak máme takzvané oddělení mezinárodního vysílání, které je zejména na té olympiádě nesmírně důležité, protože zajišťuje to, co se bude vysílat, jak se to bude vysílat, takzvaně jednotlivé trasy, což jsou takové linky, po kterých prostě z Her na Kavčí hory proudí jednotlivé přímé přenosy z jednotlivých sportů, tomu se říká trasy. To je mnoho a mnoho lidí, nemůžu zapomenout samozřejmě ani na techniky, kteří to všechno musí dát dohromady. To je mnoho a mnoho lidí, kteří zajišťují to, aby se to vůbec podařilo. A my jsme vlastně jenom ti na konci, kteří jsou vidět, případně slyšet a tak dál, ale jinak v zákulisí je těch lidí opravdu mnoho a všichni musí udělat svoji práci dobře, aby se to nakonec podařilo. A všem těm diváci potom vděčí za to, že to proběhlo tak, jak mělo. Ne zdaleka, zdaleka, nejenom nám, kteří jsme vidět nebo slyšet, zdaleka. Příprava je možná jedna věc a jak to vlastně vypadalo, když jste přiletěli a jaké byly ty podmínky, ať už třeba možná z pohledu organizace na místě a nebo třeba z pohledu, z pohledu covidu a třeba zázemí pro televizní štáby. Pro řadu kolegů to byla už nevím kolikátá olympiáda, ani já jsem, jak už jsem řekl, nebyl na prvních hrách. Přesto jsme vlastně letos nikdo moc nevěděl, do čeho jdeme a projevilo se to hned při příletu kdy jsme nějakým způsobem špatně pochopili instrukce o tom, že si sebou prostě máme vzít svačinu, protože na letišti můžeme být mnoho hodin. Zprávy ze světa, z ostatních televizních štábů hovořili o třeba 12, 13 hodinách na letišti po příletu v rámci té procedury, než vás vpustí do země. V mém případě to nebylo tak strašné, ale i těch sedm hodin od chvíle, kdy dosedlo letadlo na letištní plochu, až do té doby, než jsem otevřel dveře svého pokoje, bylo docela dlouhých a náročných a hlavně jsme špatně pochopili, alespoň ta skupina, která letěla se mnou, ty pokyny, že tu svačinu jsme si zabalili do tašky, kterou jsme poslali odčekovanou dolů do letadla a k těm staškám jsme se nedostali. Takže jsme dostali uh, asi tak půl litru vody a museli jsme to prostě s tím vydržet. Dá se to přežít, ale uh, pro mě osobně třeba byl tohle nejkrizovější okamžik těch her. Vlastně jsem si říkal, jako sakra, už mám fakt hlad a žízeň, ale nemůžu jít vůbec nikam. Musím neustále čekat na to, než se skompletuje tenhle dokument, než se skompletuje tady výsledek testu a tak dál. Takže zpětně, na začátku jsem si říkal, no tak to bude pěkný, ale zpětně musím říct, že vlastně ty příletové procedury nakonec byly to nejotravnější, co nás tam za celou dobu potkalo. Pak už to běželo vlastně... Já bych řekl víceméně standardně, Protože kromě toho, že jsme každé, tuším, na začátku tři dny a potom každé tři dny museli podstupovat test a na sportovištích nebyli žádní diváci, tak to vlastně nebylo tak strašné. Ano, jasně, museli jsme být jenom na hotelu nebo na sportovišti, ale na druhou stranu. <laughs> Ono to možná bude znít divně, ale my tam jako neletíme na dovolenou, takže my tam letíme pracovat a musíme spoustu času trávit na tom sportovišti a když ne na tom sportovišti, tak na tom hotelu nebo v tiskovém centru, kde se prostě chystáte na to, co vás čeká druhý den a takhle to jde stále dokola a dokola. Takže kdybychom na krásně chtěli, tak toho volného času na to jít se v ozovkách podívat po památkách, máte prostě naprosté minimum a často si řeknete, že vlastně ta únava je tak velká, že si prostě radši jdete vyspat. A když jste chtěli jít na jiný sport, tak to jste mohl. Protože my jsme byli akreditovaní samozřejmě na všechna sportoviště, takže na jiný sport jsme se podívat jít mohli. Jaké jste stihl sporty podívat se No, těch jsem jenom lezení. Bohužel. Stihl jsem jenom sportovní lezení. Velmi mě mrzelo, že jsem nestihl basketbal, sport mého srdce, který je protkán celým mým životem. A jinak jsem byl jenom na sportovištích, na kterých jsem pracoval. To znamená rychlostní kanoistika, vodní slalom a tenis. Nic jiného, bohužel. Hodně se mluvilo o teplotě a vlhkosti, která v Japonsku vládla. Tenisové zápasy se přesouvaly na pozdější dobu, aby se nehrálo v tom, v tom největším vedru. No právě, Kupu, že se nepřesouvaly. Nepřesouvaly. Ne, já to, že, to, to, to je že snad záležitost, dvou dní toho turnaje, Aha. který já ho sledoval hodně podrobně a bylo teda úžasné, že tam české tenistky získaly zlato ve čtyřhře a stříbro v singlu zásluhu Markéty Vondroušové. Ale jinak ten tenisový turnaj měl ale spoustu, spoustu much. Mě osobně to teda hodně zaráží, protože jednak se v tom areálu každý rok hraje turnaj WTA a taky ATP. To je areál, který je využívaný si už využitím, si jož vybudováním a využitím v následujících letech nebude prostě problém, protože to je tradiční zastávka, je to japonské národní tenisové centrum, je to krásný areál. A jednak kromě těch místních pořadatelů, tam prostě byli lidi z ITF, kteří pořádají čtyři Grand Slamy za rok. Obrovské turnaje. A tady prostě s tím rozpisem těch zápasů, s tím, kdy začít jednotlivé hrací dny, jak umístit jednotlivé hráčky na jednotlivé dvorce, s tím prostě byly soustavně problémy. A podle mého názoru úplně zbytečné problémy, protože místo toho, aby se začínalo v 11 hodin, tak se úplně klidně mohlo začít ve 3 hodiny, protože ten hrací plán byl často v půl sedmé hotov, výjimky končily třeba v 9 ale všichni víme, že na Australian Open nebo v New Yorku se prostě hraje v jednu, ve dvě v noci, což samozřejmě může znít jako šílený čas, ale prostě není vedro. A tam všechny kurty v Ariake tenisovém parku, nebo drtivá většina z nich, měly umělé osvětlení. Nevím, přišlo mi to, že by s tím nebyl žádný problém začít později a všem by se ulevilo. Nebo všem, především hráčům a hráčkám, a ti jsou podle mě nejdůležitější, ti jsou na prvním místě. Máte nějaké vysvětlení, proč to nedokázali takhle na olympiádu zorganizovat, když přitom, jak jste říkali, je to běžná a klasická zastávka na okruhu? No samozřejmě může v tom hrát roli ten rozpis jednotlivých sportů pro celé olympijské hry. Na druhou stranu tenhle argument sami pořadatelé a organizátoři vlastně na konci zbourali tím, že to na poslední, dva skuteč... na poslední dva dny skutečně přesunuli ten začátek na 15. hodinu. Čili v tu chvíli to padá a pak už osobně žádné vysvětlení kromě toho, které by bylo extrémně nelichotivé pro ty organizátory nemám. Já dokončím tu myšlenku těch teplotních podmínek a té vlhkosti, kdy vlastně i teplota vody ve slalomovém areálu, co jsem tak zavnímal, šla až vlastně přes 30 stupňů. Tak jak náročné to byly podmínky pro vás? Pro nás náročné. Na druhou stranu nic, co by se nedalo vydržet. Je potřeba si s tím poradit. No. Prostě to, že tam je vedro, všichni věděli na to, stejně tak jako ty sportovci, ani my se na to nemůžeme vymlouvat, ani náhodou. Řešení byla celá řada. Já třeba můžu jedno ukázat. Ano. Tohle. Tohle to, tady to, nevím, ani mi to tady prostě leží na pracovním stole. Tohle to jsou takové vlhčené ručníky, Aha. které pořadatelé rozdávali a tady takhle nahoře je napsáno, že to je takový cooling body sheet. No a prostě, když to člověk otevřel, tak se tím potřel a nevím na jakém principu, ale fungovalo to a člověka to schladilo. Jo? Potom třeba Jirka Helcl, kolega, komentátor vodního slalomu, si vyrobil z kartonové krabice takové stínitko na komentátorské stanoviště, bylo to vyfoceno i na sociálních sítích ČT Sport, protože tam prostě nebyl ani kousek stínu a on tam seděl mnoho hodin denně. Tam bylo zajímavé, že japonští organizátoři, jak jsou takový precizní a pořádku milovní a tak dál, tak mu to každý týden zbořili, uklidili, dali mu to pod pracovní stůl, a Jirka zase druhý den přišel před začátkem přenosu, měl tejpu a zase si to tam vybudoval, tak aby mohl komentovat. No a tahle procedura se opakovala prakticky každý den. Jediný pokrok byl v tom, že myslím, že na začátku mu to vždycky i uklidili a on musel ten karton sehnat nový a když už tedy pochopili, o co jde, tak už mu to akorát nechávali pod tím stolem. <laughs> Vy jste vlastně zmínil, že jste byl i na olympiádě v Riu, která proběhla v Brazílii. Tam předpokládám, ty teplotní podmínky taky nebyly úplně, úplně ideální. Dá se to nějak jako srovnat? Bylo to, bylo to podobně nároční, nebo oproti třeba té vlhkosti v Japonsku to bylo třeba náročnější v Tokiu? No Ondro, člověk má tendence zapomínat. Takže přiznám se, že jak moc velké teplo bylo v Riu, to už jsem zapomněl. Ale tím, že to Tokio je podstatně čerstvější, tak mám takové nutkání říct, že to v tom Japonsku bylo přece jenom právě kvůli té vlhkosti náročnější. Ale jestli to tak bylo ve skutečnosti, těžko soudit. Chápu. Médii proběhla kauza o českém letu, kde byl pozitivní jeden z členů realizočního týmu. Jak moc to bylo téma na místě, ať už zima, ať už mezi vámi anebo mezi sportovci? No tak my s kolegy jsme se o tom samozřejmě bavili. Velice často. Na druhou stranu musím říct, že reprezentanty z mých sportů to nepostihlo, protože ti tam ať už tedy vodáci, letěli s velkým předstihem, anebo tenisti individuálně klasickými linkami. Čili já jsem k té problematice zas až tak nepřičuchl, protože jsem vlastně ani neměl na starosti pokrývání reportáží s touhle problematikou. Vím, že se to řešilo hodně, velmi se v tom angažoval samozřejmě nerad Ondra Tomek, kolega z Brna, který měl původně mít na starosti pozici reportéra na plážovém volejbalu. No a samozřejmě tím už jsme doma. Plážový volejbal všichni víme, jak dopadl. Markéta sluková s Bárou Hermanovou neodehráli nic. Perušič se Švajnerem alespoň něco. Ale právě tím, že to na ten plážový volejbal měl asi největší dohru, tak Ondra se tomu věnoval víc a ten by o tom dokázal mluvit podstatně déle než já. Čili vím, že se to řešilo hodně, ale já jsem, jak už jsem vysvětlil, do toho zas tak moc nepronikl, protože jsem se věnoval těm sportovcům, kteří byli v těch mých odvětvích a ti sportovali, takže jsem měl ty starosti příjemnější, protože jsem se věnoval těm jejich sportovním výkonům. Mě zaujalo, že vznikl vlastně Tokyo Focus Podcast. Vy jste vlastně i zmínil, že jste se mohli pohybovat jenom mezi sportoviště a hotelovým pokojem a tento formát vlastně nebo formát tohoto podcastu byl vysílání z hotelových pokojů, kdy jste se s kolegy vzájemně spojili té poměrně jako nezvyklá zkušenost. Já bych asi neřekl, že to je nezbyklá zkušenost. Tak vemte si, že my to teď tačky točíme takže vy jste doma, já jsem doma a pro nás tam ty pokoje byly na tři týdny doma. Takže bych řekl, že to je v celku standardní. Asi pak je snaží dostat třeba takhle do záběru téhle aplikace víc lidí, dva nebo tři, myslím, že maximálně ve třech lidech jsme to točili. Takže... Taková byla situace. No. Když jsme dělali živé vstupy buď do Studia 6 nebo do jiného vysílání, tak jsme je taky připravovali buď z Mezinárodního vysílacího centra IBC a. Nebo vlastně od nás, od hotelu, protože pakliže samozřejmě nebyla ta první varianta, že to bylo ze sportoviště. To je jasné, to, to byla varianta číslo jedna, ale když nebyla tahle možnost, tak prostě IBC a nebo před hotelem, protože nikam jinam vlastně nebylo možné se dostat. A v tom podcastu, byť se na sebe samozřejmě teď díváme, tak je podle mě klíčový ten zvuk a ten bylo možné zaznamenat plnohodnotně i na tom hotelovém pokoji. Byl to nápad, který už byl dopředu znám? Vy jste věděli, že budete tímhle způsobem podcast vysílat, nebo to vzniklo na místě? Ne, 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 to jsme věděli dopředu. Protože uh, redakce nových médií programu ČT Sport uh, vyrábí tradičně podcasty na nejrůznější témata. Uh, myslím, že každé pondělí se určitě dělá fotbal, Focus podcast. Já sám už jsem v loňskou zimní sezonu, když jsme získali práva na vysílání světového poháru, začal pravidelně připravovat Snow Focus podcast, který se věnuje nejrůznějším tématům z lyžařského světa. Takže myslím, že úkolem celého personálu ČT Sport, ať už jsou to komentátoři, reportéři nebo právě nová média, je nabízet divákům i ten support v podobě článků na webu nebo třeba doprovodných základních videí, ať už na webu nebo na sociálních sítích, a nebo třeba právě také podcastový servis. Takže je potřeba, aby to bylo komplexní a všechno to má samozřejmě za cíl. Pozvat toho diváka k vysílání, protože jsme televize. To televizní vysílání je samozřejmě pořád ten základ, ale v dnešní době těch, řekněme, podpůrných prostředků pro to televizní vysílání je celá řada a byla by chyba, kdybychom je nevyužívali. Já jsem rád, že je využíváme, je to podle mě správně. Jak vypadal takový váš typický den v Tokiu? Typický den asi neexistuje. <laughs> je, je, je spousta dní. Takové nejextrémnější dny byly, když jsem komentoval triatlon, protože ten měl kvůli tomu vedru, které se nakonec nekonalo v těch triatlonových dnech, start už v 6 hodin 30 minut. Což nezní úplně nějak drasticky, ale ono to, než začnete komentovat, tak to prostě chvíli trvá. Takže já jsem měl budíka na 4:20 tokijského času. A samozřejmě musíte k tomu přidat ještě další okolnosti, takže hnedka ten první den, kdy byl první triatlon závod mužů, tak se na našem hotelu spustil požární alarm. Ten se spustil ve 3.20, vyhnal nás z pokojů neuvěřitelným řevem a jsme se tak nějak laxně evakuovali. Laksně. On nakonec byl falešný poplach, vlastně nám nikde nepřišlo, že bychom cítili nějaký kouř a tak dál, ale přesunuli jsme se do recepce a ten personál to tam proskoumával. No, trvalo to asi 3 čtvrtě hodiny, takže když jsem se dostal na pokoj, tak bylo 4.05 a já jsem věděl, že ve 4.20 mám budíka. Večer předtím jsem nemohl usnout, takže to z toho byly asi tři hodiny spánku a šel jsem komentovat triatlon, můj oblíbený sport a pak běžel ten den dál. A pak přišel třeba jiný den, kdy jsem komentoval třeba jenom tenis a věděl jsem, že to je třeba čtvrtý zápas na kurtu, takže nepřijde na řadu určitě dřív než třeba ve tři hodiny odpoledne, takže jsem naopak mohl spát déle a zase jsem věděl, že na tom sportovišti budu dlouho, dlouho do noci. Čili něco jako typický den se, alespoň pro mě osobně, opravdu hodně těžko hledá. No? Tak prostě vstanete, jdete na snídani dolů, která je japonská, takže je to polívka miso, k tomu nějaká rýže, vajíčka na sladko a tak dál a tak dál, takže já jsem milovník azijské kuchyně, chutná mi to, ale přece jenom už 21. den v kuse by si člověk dal něco klasičtějšího, no a pak vyrážíte do města, pak se sejdete na hotelu, dáte si jeden nebo dva eh, Kirin piva nebo Asahi nebo to třetí už jsem zapomněl a jdete spát. Jaká jsou ta piva ve srovnání s našimi? No slabá, především slabá. <laughs> Chuťově je to, řekněme, takové to obecně globálně známé pivo plzeňského typu, takový ten světý ležák, to ano, eh, ale... Hmm, myslím si, že já to znám jenom z vyprávění, ale protože jsem rodák z Plzně a můj děda plzeňský pracoval ve Škodovce, tak myslím, že tam tenkrát existovala taková ta šesti nebo sedmi stupňová piva, jako je dneska desítka, dvanáctka. A tak tenkrát byla šestka, sedmička pro ty zaměstnance a myslím, že to je zhruba na téhle úrovni. Na řízení. No, mě by zajímalo, jak se domlouvají vlastně se sportovci rozhovory. Jste závislí na tom, jestli jako se rozhodnou si na vás udělat čas, nebo je to třeba už ať už s Českým olympijským výborem, nebo s někým na začátku třeba domluvená nějaká spolupráce a sportovci třeba tak trochu jakoby musí na rozhovor. Jak tohle probíhá? To je široká tématika. V zásadě bych řekl, že ten sportovec, když jede na Olympiádu, tak je podle mě připraven na to, že tam budou nějaká média a že se s nimi bude bavit. Řekl bych, že na té Olympiádě funguje taková zvláštní sounáležitost mezi těmi médii a sportovci, protože tak nějak všichni cítí, že na tom celosvětovém setkání. Teď nám asi trochu i padl. Tak teď nevím, jestli to. Teď už teď už slyším. Doufejme, že ano. Tak nevím, kde jsem skončil. Myslím, že tam je taková sounáležitost mezi tím sportovcem, který očekává nebo musí být připraven na to, že tam jsou nějaká média, nejlépe z jeho země. No a potom to doblouvání těch rozhovorů vlastně funguje v zásadě dvojím způsobem. Za prvé na každém tom sportovišti je zóna a povinností sportovce je tou mixzónou potom tom sportovním výkonu projít. Není jeho povinností se zastavit a ten rozhovor poskytnout, to v žádném případě, ale jeho povinností je tou mixónou projít. Mně osobně se na olympijských hrách nikdy nestalo, že by někdo rozhovor odmítl. Nikdy. V jiných případech ano, ale na olympijských hrách nikdy. No a pak je druhý způsob, jak domlouvat rozhovor, a to je právě přes Český olympijský výbor, který sebou má svého tiskového mluvčího. Tím šéfem toho tiskového oddělení je teď posledních několik let Tibor Alfeldy, který dříve pracoval v ČTK, čili velmi dobře zná tu práci médií i z druhé strany, chápe potřeby, má kruce další spolupracovníky. Letos to samozřejmě bylo komplikované tím, že právě Tibor Alfeldy byl jedním z těch účastníků toho covidového letu, takže nejen sportovci, ale i celá řada toho technického personálu Českého olympijského výboru byla ve 14-denní karanténě, takže s ním jsem se potkal na té olympiádě asi jenom jednou, ale s tím skutečně není problém. Tam ta spolupráce mezinárodním vysílatelem tedy Českou televizí a Národním olympijským výborem je dlouhodobě na vysoké úrovni, takže získat rozhovor s někým na olympijských hrách podle mě není komplikované. Jsem si jistý, jestli ten výpadek zvuku nám to trochu nenarušil na vaší straně, vač trochu jsem slyšel, že ten, ten, zvuk se změnil, tak nevím, jestli tam třeba u vás ještě něco nevypadlo, jestli to už nebere zvuk spíš notebooku, než zvuk z mikrofonu. Aha, tak já to zkusím znovu zapojit. A podívám se tady na to. Případně v nastavení jste měl vidět, z čeho to, to chytá. Ano, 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 ano. Vidím to. Tak a teď doufám, že se to. Tak. A teď už by to zase mělo být lepší. Teď už je to, teď už je já, to výrazně já, lepší. Já, tak je to prostě jednoduchý konektor, který to tady všechno zhatil. Tak. Co japonská kultura a místní lidé? Já jsem v Japonsku už před tou olympiádou byl, před těmi hrami, před třemi lety, v roce 2018. Jsme tam byli na poznávací dovolené s manželkou. Byli jsme tam dva týdny, krásné dva týdny, takže jsem věděl, do čeho jdu. Mně se to líbí, je to skvělé. Velkou část toho tvoří ta skutečnost, že prostě já mám rád exotické kuchyně, v podstatě kdekoliv na světě. Takže to samozřejmě s tou snídaní je jasná věc, ale musím říct, že jsme neměli úplně velký výběr ani na té snídani. Takže já bych to tam s tou japonskou snídaní vydržel, kdyby nebyla každý den stejná, kdyby se to dalo variovat. Uh, ale prostě to jídlo mám rád. A vlastně se mi líbí i ta kultura těch lidí, kteří jsou extrémně nápom nápomocní, když máte nějaký problém, tak oni neznají třeba ani slovo anglicky, ale vidíte obrovskou snahu pomoci. A to je fajn, to je skvělé. No a pak je tam samozřejmě ta skutečnost toho, že to má všechno nějaký smysl, nějaký řád, nějaký pořádek. Já bych o sobě řekl, že jsem pořádku milovný člověk, takže, takže mě to vyhovuje. Já si pamatuju podobnou zkušenost s jídlem. Měl jsem takovouhle jednu, že teda dávno, ještě někde na konci základní školy si pamatuju, že jsem byl na nějaké brigádě součástí komparzu, kde se na letné točil nějaký, nějaký americký film a byl tam jako opravdu velký komparz, třeba nevím, 600, 600, 800 lidí, pak se tam točil záběr z, Prague, z berlínské teď si nespomenu na ten, ne Prague ale ten um, pochod, který je v Berlíně. Hmm. A to bylo teda jenom 6 dní, ale každý den k snídani byly párky. A my jsme tam byli asi v 6 ráno a po každý jsme dostali párek a musím říct teda, že 6. den už jsem ten párek nemohl ani vidět, protože jednou byl tenkej, dlouhý, e, tlustej, tenkej a půl roku jsem pak teda párky mohl už ani vidět. Přesně vím, o čem mluvíte, no. Akorát, že tady to bylo dva, 21 dní, no. <laughs> V čem byly pro vás tyto hry jiné ve srovnání s ostatními? Pro mě osobně jednoznačně tím, že jsem na hrách poprvé komentoval. Já jsem v Riu a v Pyeongchangu byl v pozici reportéra a jsem se měl v pozici reportéra i komentátora. A to je zásadní změna. Jsem za tu příležitost moc rád. Moc rád komentuji, já teda dělám rád i toho reportéra, mě hrozně baví se s těmi lidmi bavit i o tom jejich sportovním výkonu a i moc rád komentuji a jsem strašně šťastný, že jsem měl tu příležitost komentovat i na olympijských hrách, to pro mě byla velká změna, potěšující změna a jak už jsem mnohokrát řekl, jsem za to moc rád. A je to třeba nějaká jiná zkušenost, když komentujete třeba nějakou jako jinou vrcholnou akci, nebo je to do jisté míry rutina, je jedno, jestli to je uh, finále ženské dvouhry na Olympiádě a nebo na US Open? No. Asi to pro mě bylo něco jiného. Protože já jsem finále nekomentoval tenisu, ostatně nekomentoval jsem o ně na Grand Slamu, nejvýznamnější zápas toho tenisového turné, který jsem tam komentoval, byl zápas mezi Naomi Osakovou a Markétou Vondroušovou, což byl pro mě úžasný zážitek. Asi ne tak úžasný jako pro Vondroušovou, ale pro mě taky. A, a, pak jsem komentoval všechna finále rychlostní kanoistiky a tam to srovnat mohu, protože jsem komentoval i mistrovství Evropy nebo mistrovství světa, světové poháry. A prostě cítíte, že ta olympiáda je víc. A cítíte to především proto, že i na tyhle sporty, které jinak nemají žádnou zázračnou sledovanost, tak se na těch olympijských hrách dívá mnohem víc lidí, než by se na ně normálně dívalo. A vy to víte, je to pravda, pak vám to přijde i v těch statistikách sledovanosti, ale víte to už dopředu, takže prostě cítíte mnohem větší odpovědnost k tomu výkonu, než by normálně ta odpovědnost byla malá, ale tady prostě je větší. Jo? A víte to? Přizpůsobíte tomu tu přípravu a pak cítíte i tu odpovědnost vůči tomu divákovi, tak abyste svým komentářem to sportovní představení, nedej bože, neskazil. Naopak, abyste toho vhodně doplnil těmi informacemi, tím prožitkem. Těch informací nesmí být moc, je strašně složité, je správně načasovat, drtivou většinu z těch informací samozřejmě nepoužijete, to je známá věc, to vás nesmí rozhodit, těch slov taky nesmí být moc a musí to být prostě tak akorát s tím prožitkem a tohle docílit je podle mě docela složité a když pak se to podaří a máte z toho dobrý pocit, tak z toho můžete mít radost. Já to jako divák musím potvrdit a vždycky si na to při olympiádě vzpomenu, že jsou sporty, který člověk za Až už za ten celý rok nebo za, ten, za ty čtyři roky toho olympijského cyklu vůbec nezapne. A pak je olympiáda a člověk je schopný koukat na moderní gymnastiku, na lukostřelbu, na skoky do vody. Ani tam jako nemusí být český zastoupení a e, není to možná to typické sledování, že by člověk tři hodiny koukal na tu gymnastiku jako od začátku do konce. Jo. Ale třeba na 10, na 15 minut si najednou jako zapne i sporty, e, který předtím vůbec nesledoval. No a skoky do vody a lukostřelbu, já jsem komentoval z Prahy na hrách v Pekingu 2008 a v Londýně 2012. A to byste nevěřil, kolik těch skoků do vody během těch olympijských her odkomentujete, protože eh, tam je spousta kategorií, spousta disciplín a skoro celou dobu, co trvá olympiáda, tak jsou i skoky do vody. <tějí> později, později, na, ně, na ně zabrousíme. Ať uzavřeme tohleto, tohleto téma tenhle ten blok Olympijský her. Tak na co budete a vzpomínat nejvíc? No, určitě na vítěznou jízdu Jirky Prskavce, kterou jsem, protože jsem na vodním slalomu dělal reportéra, mohl sledovat naživo u toho kanálu. Já vodní slalom sleduji dlouhodobě, věnuju se mu dlouhodobě. A Jiřa Prskavec na ty olympijské hry jel prostě v roli podle mě jasně nejlepšího kajakáře na světě, jenomže potvrdit to tam, ukázat to tam a vyhrát to zlato, to chce mít trochu počepicí a Jiřa to zvládl prostě úplně dokonale. To, to, byl úžasný, úžasný zážitek. To byl asi z té sportovní stránky ten největší, který jsem si tam odsud odvezl. Ještě mě, možná mě napadá jedna poslední otázka tím, že vlastně olympiáda byla bez diváků. Byl to i pro vás jiný zážitek tím, že tam ty diváci nebyli nebo to bylo víc se soustředění vlastně na, na tu práci a bylo tak možná tak trochu jedno, jestli tam ty diváci jsou nebo nejsou? Ne, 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 ty diváci vám pomohou. Když jste na místě a komentujete z místa, přímo z toho stadionu, tak samozřejmě, jako komentátor, ty emoce prožíváte, nebo měl byste je prožívat stejně, protože ten servis nabízíte divákovi, který je vždycky doma, nebo v restauraci, to je jedno, ale ty podmínky jsou stejné. Ten divák není ovlivněn tím, že na tom sportovišti ti fanoušci nejsou, nebo neměl by tím být ovlivněn. Jenomže když tam ti fanoušci na tom sportovišti nejsou, tak netvoří tu atmosféru. Nedávají do toho ty emoce po povedených, řekněme, výměnách v tenise nebo v protivodných brankách nebo mezičasech v rychlostní kanoistice a tak dál. A na ty emoce jste v úvozovkách sám. A v tu chvíli je to těžší, protože nemáte tam, řekněme, tu podporu toho davu který to prožívá stejně jako vy, takže kdyby člověk neměl nějaké zkušenosti, tak by mohl třeba znejistit, jestli to tady není přehnané. Byla to skutečně tak dobrá výměna, jako já říkám, nebo jak to prožívám, nebo byl to skutečně tak dobrý mezičas, je ten rozdíl tak velký, nebo a tak dále, a tak dále. Určitě rozumíte tomu, jak to myslím. A na té rychlostní kanoistice je to fandění složité, protože je složité to sledovat na místě, protože nejdelší distance je tisíc metrů a když se podíváte po vodní hladině tisíc metrů směrem ke startu, tak tam nevidíte ani ty pověstné mouchy na to, že byste poznal dostála. Jo? Ale na tom vodním slalomu byla tribuna pro 7,5 tisíce fanoušků. Ta umělá slalomová dráha má na délku, nevím, 350, možná 400 metrů a když se tam naskládá 7,5 tisíce lidí, tak je to úžasný hukot. Ti, kteří někdy byli na světovém poháru v Praze Troji, který je doslova proslulý svou unikátní atmosférou, tak ví přesně, o čem mluvím. A to tam zdaleka není těch 7,5 tisíce lidí. No a na závěr toho popisu jsem si schválně nechal Ariake Koloseum pro 10 000 fanoušků, kde byl, což je centrální tenisový dvorec pro tenisový turnaj a tam by tedy byla atmosféra úplně úžasná, aspoň tomu věřím, protože to bylo místo se strmými tribunami, navíc i při otevřené střeše, částečně zastřešené, takže ta střecha by tam vracela ten hluk a tam by ta atmosféra byla opravdu úžasná. To tomu samozřejmě chybělo. K vaší profesi patří používat e, váš hlas. Je moderace a mluvení něco, co vás třeba provází už od mladých let, od základní školy? Mm -hmm, mm -hmm, jednoznačně. Tam z mého pohledu ten klíčový rok je rok 1996, což je rok, kdy mě bylo 13 let, čili e, na začátku puberty a tam je euro, stříbro ve Wembley, zlato v hokeji ve Vídni, letní olympijské hry v Atlantě a tyhle tři akce, které šly vlastně hrozně rychle po sobě, že jo, si ta v květnu, pak v červnu fotbal a, a na přelomu července a srpna olympijské hry v Atlantě, tyhle tři akce v podstatě bych řekl, že určily to, co bych ve svém životě chtěl dělat, a mám ohromný štěstí, že vlastně to dělat můžu. Jaká byla vaše cesta do české televize? No, asi byste třeba rád slyšel, že komplikovaná, trnitá a tak dál, ale vlastně to tak nebylo, protože já jsem nastoupil do prvního ročníku Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, obor žurnalistika, pak v témže roce, tedy v roce 2005, tam možná malou kudelinku najdeme, byly oslavy 60 let basketbalu v Domažlicích, kde jsem vyrůstal, kde jsem také poprvé přičuchl k tomu mikrofonu na basketbalových zápasech, tenkrát druhé nejvyšší soutěže, které měly úžasnou návštěvnost a ta atmosféra tam byla skvělá a bylo důležité to i nějakým způsobem dobře provázet s tím mikrofonem. To jsem se tenkrát učil. No a tenkrát na těch oslavách byl jako host dlouholetý komentátor redakce sportu Jakub Bažant. A ten mi dal číslo na kolegu, který to měl na starosti. Ten nábor externistů, elevů, začínajících redaktorů, který, kteří se chtěli prosadit, to byl a stále je Radek Bauer. A tomu jsem zavolal. Řekl jsem: Já jsem ten a ten, chci dělat tohle a tohle a moc bych to chtěl zkusit v redakci Sportu České televize a on mi na to řekl, no tak přijďte, my za půl roku budeme rozjíždět sportovní kanál, tak budeme potřebovat nový lidi. No a za půl roku, jak známo, vznikl v únoru roku 2006 program ČT Sport, takže těch nových lidí pár potřeba skutečně bylo a bylo to. Vzpomenete si ještě na ten první okamžik, kdy jste v rámci nějaké moderace nebo něčeho držel prvně mikrofon v ruce? Jo, myslím, že jo, bylo to, teda jenom matně, bylo to natáčení nějakého mládežnického juda někde ve středních Čechách, jestli v Kolíně, nebo možná ve Slaném, nevím, a tam s těmi dětičkami jsem dělal nějaký první rozhovor a byl jsem na svém prvním natáčení. To bude ještě, to bude ale ještě podzim 2005, ještě před vznikem programu ČT Sport. A vy jste vlastně zmínil, že jste vystudoval Fakultu sociálních věd Univerzity Karlovy, ne. obor žurnalistika a ještě tady mám doplněno mediální studia. No, protože je... žurnalistika je bakalářský obor a mediální studia je navazující magister. Co ze školy jste Použil. Dalo se něco v rámci tí, ať už začátku nebo aktuální praxe, je něco, co vás na to připravilo a co jste si mohl ze školy odnést a prakticky využít? U těch věcí je celá řada. Zároveň je celá řada věcí, které jsem nevyužil, ale já na tu školu vzpomínám rád. Já tu školu mám moc rád vlastně, když jsou nějaká setkání, která teď v poslední době nemohla být, bývalých absolventů při různých příležitostech, tak tam moc rád chodím. Vlastně šéfkou toho, teď to nechci říct špatně, ale. Prostě na vysoké akademické pozici tam pracuje Alice Němcová-Tejkalová, která dříve taky byla vlastně mojí kolegyní v redakci sportu České televize. Přišla tam dřív než já, už tedy odešla, protože se věnujete úspěšné akademické dráze. Takže já tu školu mám moc rád a myslím si, že její největší přínos pro kariéry budoucích absolventů spočívá v tom, že dokáže nalákat skvělé pedagogy do svých řad. A to jsou lidi, kteří jsou známí i z praxe. Když jsem tam studoval já a věřím tomu, že to pokračuje dál, tak v tom pedagogickém sboru byl Václav Moravec který vyučoval etiku žurnalistické práce. Nesmírně důležitá součást celého našeho lidově řečeno fochu. Vyučoval tam a vyučuje tam stále Robert Záruba, který vede předmět sportovní televizní žurnalistika a jehož lekce, semináře, znamenají pro celou řadu mých kolegů a pro mě také jakýsi základ představy o tom, jak to vlastně může celé probíhat a spoustu těch poznatků z těch hodin používáme do dneška, ale takhle bych mohl pokračovat dál a dál, takže ta škola vám poskytne spoustu cených kontaktů, vy se tam seznámíte s těmi lidmi, které jsou osobnosti celé mediální scény v České republice, potkáte se s nimi na přednáškách, na seminářích, dostanete se s nimi do kontaktu a díky nim se třeba pak dostanete i do praxe v té dané redakci, o které vy sami přemýšlíte. Živá vysílání jsou z mého pohledu velmi náročná disciplína. Živě jedeme i nyní na sociální síti LinkedIn. Co byste mi tak poradil, na co je důležitý si dát pozor při živém vysílání? Základ je mít dobrou přípravu. Prostě když má člověk přípravu, tak to okamžitě poznáte. Takové to hledání některých informací, údajů a tak dál, to je strašně zlouhavé. To, to prostě nemůžete nikdy zvládnout, protože vteřina trvá pocitově 10 sekund a tak dál. A zároveň, když máte dobrou přípravu, tak vám to dodá na jistotě projevu, a to je základ pro toho diváka. Ono, ty informace musíte dávkovat správně, jak už jsem říkal, ale musíte být taky pohotový. Takže když hledáte, kdo dal kolikátý gól teď v 12. minutě a najdete to za tři minuty a řeknete to za tři minuty, tak v tu chvíli už to nemá žádný opodstatnění to říkat, protože mezi tím se stala spousta jiných věcí. Já bych chtěl říct, že prostě živý vysílání pro mě je to nejlepší, co existuje. Prostě to je ten největší adrenalin, který vás podle mě vybičuje k tomu nejlepšímu výkonu. Protože víte, že tam není ta možnost opravy. A máte lidi, kterým to vyhovuje, máte lidi, kterým to nevyhovuje. Pro mě ten adrenalin, který plyne z toho živého vysílání, je jako droga. Já prostě to, to živé vysílání, to je to nejlepší, co televize může dělat, ale vždycky je potřeba k tomu mít. A vracím se na začátek, tu dobrou přípravu, protože v tom přímém přenosu se to pozná úplně nejvíc, jestli tu přípravu máte nebo ne. Kolik času věnujete přípravě? To se nedá takhle říct. Jak už jsem říkal na začátku, ta příprava, ten základ té přípravy je dlouhodobý. Prostě ty sporty. Musíte tím žít? Jednoduše. Musíte tím žít. Tím, že to sledujete, zajímá vás to tak tím si vytváříte tu nejzákladnější přípravu a pak samozřejmě na ten konkrétní zápas, turnaj či závod a tak dál si nastudujete ty jednotlivé materiály, ale strašně záleží, jestli to je kolektivní sport nebo závod, kolik závodníků, sportovců se od toho účastní a tak dál. Samozřejmě řádově je to mnohonásobně víc času, než kolik času potom strávíte s tím komentováním. Jo, ale nedokážu vám říct, jestli je to desetkrát tolik, nebo pětkrát tolik, nebo to, to se nedá takhle zobecnit, protože to strašně záleží na charakteristice toho sportu. Ale je to mnohonásobně tolik, než potom uh, vy ve skutečnosti komentujete ve vysílání. Předpokládám asi, že jste se dostal do situace, kdy jste musel komentovat sport, který třeba dlouhodobě, dlouhodobě nesledujete. Tak jaké jsou pak třeba ty zdroje a probíhá ta příprava na něco, co vím, že musím odkomentovat? Od odkomentovat, odmoderovat. Asi tam je i nějaká rutina, že člověk je zkušený a možná, nebo je to v té poloze, že člověk po určité době je schopný v ozovkách komentovat cokoliv a když si najde ty zdroje, tak je jedno, jestli to bude být volejbal, byť ho nikdy, nikdy nekomentoval, ale jsou tam nějaké třeba styčné body, jak to komentování funguje a co při tom, co při tom použít. Určitě tam ty styčné body jsou. V podstatě se dá říct, že Vyspělý komentátor s patřičnou přípravou je podle mě schopen odkomentovat cokoliv. Obrovský rozdíl je ale právě v té přípravě, protože na ty sporty, kterým se dlouhodobě nevěnujete, je to ještě násobně komplikovanější ta příprava, než už tak náročná příprava na ty sporty, kterým se věnujete. Čili kdyby člověk měl moře času na tu přípravu. A bylo by to nezbytné, aby ten komentář byl kvalitní, tak kvalitní komentátor podle mě odkomentuje skutečně lecos, protože ty zákonitosti toho, a můžeme říct, že to je řemeslo, protože to skutečně svým způsobem řemeslo je. Ty zákonitosti toho řemesla tam jsou. Jsou stejné pro sporty, kde je vždycky v akci jen jeden, třeba z mých sportů je třeba princip komentování lyžování a vodního slalomu velice podobný, přestože ty sporty mají pramálo společného. Ale vždycky tam je jenom jeden závodník, který se jaksi popasovává s tím, s tou tratí, s tím časem a tak dále. Pak máte kolektivní sporty. Jo? Taky eh, basketbal, lední hokej a tak dále. Když já jsem samozřejmě lední hokej nikdy nekomentoval, ale, ale je to podobné. Pak máte závody, v běhu na lyžích nebo třeba v triatlonu. Prostě jednou na jedním výstřelem vyrazí určitá skupina lidí a vždy tedy podle toho, jakým principem se ten sport řídí, tak vy se řídíte těmi principy toho komentování těch jednotlivých, jak to popsat, typů sportu. Já jsem vždycky obdivoval, a hlavně teda u týmových sportů, jak komentátor dokáže třeba poznávat jednotlivé hráče, buď člověk komentuje z obrazu, anebo třeba sedí někde po střehou haliči stadionu a navíc, když ty hráče nezná a nehrajou třeba Češi a je to Venezuela proti Švýcarsku, tak je nějaký trik, jak na to jít, anebo už ten komentátor je prostě tak jako zkušený, že dokáže poznávat opravdu pohyb jednotlivých hráčů a možná i třeba nevím, jestli se rád říct, že ve fotbale třeba je to jednodušší, protože tam těch 22 hráčů je třeba po většinou dobu stejný, když to v hokeji se to ještě jako střídá, ty jednotlivý, tak tohle jsem teda obdivoval. jak to funguje? No, když je to ten sport, kterému se věnujete dlouhodobě, tak než nějaké číslo nebo jmenovka na dresu, tak prostě máte nakoukaný ten pohyb a máte nakoukaný mimiku a to, jak ten hráč vypadá. A když to tak není, tak součástí té přípravy je, že vy někdy třeba sledujete videa, takže to nakoukáte alespoň z toho videa, ale nebo prostě víte, že to je taková a taková pozice. Ten hráč, když budu komentovat Venezuelu, já nevím, s Alžírskem v basketbalu, tak vím, že prostě ten, co je zjednodušeně nahoře uprostřed, je rozehrávač. A těch rozehrávačů tam není 12 ale jsou tam tři. Jo, a tak dál. To jsou všechno takové dílčí informace, které vám to výrazně usnadňují. Ale ještě bych to možná podpořil tím, že vlastně je obecně známo, že když jdete po ulici a jde proti vám člověk, tak první informace o tom, že toho člověka znáte, nevyplyne z obličeje, ale z pohybu z charakteristického pohybu, chůze, běhu, čehokoliv. A podobné je to i s tou identifikací v tom sportu. Já jsem si tady nazval další otázku, možná tak trochu hloupě, ale jmenuje se to brečící sportovec. A mě mě by zajímalo vlastně, rozhovory se sportovci jako mohou být někdy jako silně emotivní, obzvlášť jako pro, pro hře, že mm -hmm. je odevzdanost, nebo právě i, nebo právě i pláč. A co jako mě by zajímalo, co prožíváte vy na té vaší straně, když třeba musíte dělat rozhovor s takovým sportovcem a vidíte, že to je pro něj těžký a možná i jako lidsky empaticky byste řekl, hele, tak necháme to třeba za tři hodiny, já se vrátím později, a ono to třeba nejde. Tak jaká je to situace pro vás v takové chvíli? No složitá, pochopitelně. Ono odložit to o tři hodiny naze, skoro nikdy, protože ten výstup prostě potřebujete mít. Na druhou stranu, pak když ten rozhovor není živý, tak odložit to třeba o pět minut možné je a někomu těch pět minut může pomoci. To je, to je jasná věc a člověk prostě není ze železa, není ku sledu, takže vždycky mu takových sportovců je líto, ale to se prostě nedá nic dělat, no. Stejně tak jako ty rozhovory musíte udělat, když se něco extrémně podaří, tak ty rozhovory musíte udělat, i když se něco extrémně nepodaří. A ty rozhovory musíte udělat, i když ten výkon a výsledek je ve skrze průměrný. No. To prostě se nedá nic dělat. Tak uh, nikdo nám na začátku nikdy neslíbil, že to bude jednoduchý. Někdy to není jednoduchý, no. ale uh, co k tomu říct? No? Asi takový moment, který si já vybavím ze své kariéry a který nejlépe odpovídá tomu popisu, Ondro, co jste předtím říkal, tak je z Olympijského RIA 2016, kdy dvě branky před koncem byly Jonáš Kašpar s Markem Schindlerem na deblkánoji olympijskými vítězy, protože vedli o dvě sekundy a navíc věděli, že to je jejich poslední šance získat olympijské zlato, protože v té době už se vědělo, že ta kategorie v olympijském programu končí a teď v Tokiu už double nahradili single kanoistky. No jenom, že vybranky před tím se nesešly v záběru, udělali máka a byl konec. A tady to bylo krutější o to, že jak už jsem nastínil, oni věděli, že žádná další šance už nepřijde, protože kategorie C2 muži už v olympijském programu nebude. No a teď prostě přijdou do té mixzóny, protože jsou to vodáci, jsou to fajn lidi, ale prožívají jedny z nejhorších, možná nejhorší okamžiky ve své sportovní kariéře. No a co teď? No. Ale ten rozhovor jsme udělali. Někde by se možná i na její vysílání dal najít ale že by, to byl jeden, že by to byl třeba nejlepší rozhovor, který jsem kdy udělal, to tedy ne, no, protože je vám samozřejmě těch lidí líto, ale na druhou stranu jste tam od toho, abyste udělal servis pro toho diváka. Vzniká třeba v takové chvíli pro vás jako nervozita, když už je jako vidíte a teďka najednou vidíte, jako co se stalo a teďka si říct, ježišmane, a teď já s ním budu dělat jako... Tak mm -hmm. to to, to nervozita a... ne. To, ne, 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 nervozita... Nervozita to určitě není ten pocit. Akorát musíte pečlivě volit slova a hodně skládat otázky v tom rozhovoru, tak abyste toho sportovce lidově řečeno neodrovnal. Vaším cílem v žádném případě není, aby se tam ten sportovec rozbrečel. Vaším cílem, čistě z pragmatického úhlu pohledu je, aby vám toho řekl co nejvíc, mm -hmm. protože ten rozhovor se skládá z toho, že vy pokládáte otázky a ten sportovec odpovídá. Vaším cílem je, aby vám toho ten sportovec řekl co nejvíc, co nejvíc informací, ať už se to týče vnitřních popit, pocitů nebo popisu toho problému, příčin, které stály na začátku té situace. V tomhle smyslu to možná lehce náročnější je, Možná mě napadá, že může být i jako třeba těžká ta situace, kdy ten rozhovor třeba i ukončit, protože pokud je ten sportovec v takovýmhle stavu, tak si dokážu představit, že když se zeptáte, a jaké jsou jako vaše pocity blbí. A teď jako třeba odpovídá jako jednoslovně nebo dvouslovně, tak kde možná jako najít ten balans jako mezi tím tlakem, jak říkáte, potřebuji se dozvědět co nejvíc, zároveň ho tady asi nebudu držet 10 minut, abych z něj něco dostal, protože možná z něj nic ani nedostanu, tak to bych si možná představil, že tam to může být těžká situace. Pokud ten rozhovor není živě a víte, že ho budete zpracovávat do spravodajství nebo do nějakého publicistického pořadu, tak dokud ten sportovec mluví, tak ať mluví. To je, jak řekl, jednoduché pravidlo, protože jediný, kdo ho můžete zarazit, jste buď vy, a nebo ho zarazí pracovníci té mixony, kteří dohlíží na to, aby ten sportovec s tou mixzónou procházel a nikde se tak nějak jak lidově řečeno nezakecal. To taky teď v Japonsku platilo. Ale když ho zarazí ten člověk, co má na starosti tu mixónu, oni si to málo kdy troufnou a toho člověka přerušit. Oni vám už třeba nepovolí další otázku. To dovedou udělat, na to si troufnou, ale že by přerušili, zastavili toho sportovce, to je, v těch případů je minimum. Takže dokud ten člověk mluví, ať mluví. My jsme tady od toho, abychom poslouchali. Mě zajímá i z pohledu třeba akreditace. Může Česká televize vyslat vlastně svého Člověka dodajíště jakékoliv sportovní události, na kterou si ukáže, ať už to bude v finále světové série v baseballu v nebo mistrovství světa surfování na Havaji, jak, jak, jak tohle funguje? No může se o to pokusit. Mm -hmm. A pak v závislosti na významu té akce, se zvyšuje nebo snižuje šance na úspěch. A naprosto zásadní je, jestli pak je Česká televize držitelem práv. Pro tu danou sportovní akci. Jednoduše, jestli to prostě vysílá nebo ne, abych to nějak přiblížil, tak na Roland Garros, na tenisové French Open, tu akreditaci vždycky dostaneme, protože jsme držitelem sublicence. A kdybychom požádali o akreditaci na Wimbledon, který nevysíláme, tak jsem skoro přesvědčen o tom, že nám ji nedají, protože ten zájem celého světa je tak velký. Že i ty kapacity těch mediálních středisek jsou pochopitelně omezené a oni budou vybírat televize, které mají vysílací práva. A když už třeba, ale nevěřím tomu, ale když už třeba by se dostalo na televize, která nemají vysílací práva, tak určitě nevyberou tu, která je z desetimilionové země. Vyberou tu, která má větší zásah globálního trhu. Ale je otázka, co s těmi rozhovory potom uděláte, protože když nemáte vysílací práva na ten turnaj, tak dobře, nechají vás tam natočit rozhovory v Mikzóně, ale k čemu je přidáte? Vy potřebujete ten 15 nebo ten matchball ukázat a pak nabídnout ten ohlas toho sportovce. Jaké sporty nejraději komentujete? No, ty co dělám? <laughs> Takže strašně rád e, komentuju tenis, strašně rád komentuju vodní slalom, rychlostní kanojistiku, e, triatlon, to proto, že je léto a teď byla příležitost je komentovat. E, strašně rád komentuju basket a potom bych e, si na závěr nechal ten, který mám úplně nejradši, a to je alpské lyžování. Já tady mám jeden komentátor, který, komentátor, komentář a dotaz, který vlastně přišel, přišel na Lindkinu. Petr Klíma se ptal a je tady komentář, že Tomáš je super komentátor triatlonu a kdy se dočkáme zdolání Ironmana v jeho podání? No, to bych taky rád věděl. Ale uh, musím Petrovi za ten dotaz poděkovat. A musím upřímně přiznat, že bych si to hrozně přál, abych jednou na to natrénoval a zdolal to. Fakt bych si to hrozně přál. Uh, v tuhle chvíli je to v mém současném fyzickém stavu, podle mě otázka tak dvou, možná tří letého soustavného tréninku. Ale věřím tomu, že si na to ten čas jednou v životě najdu. Jako je to, možná jste Ondro viděl ten film Bucket List, mm -hmm. myslím, že tam je Jack Nicholson a Morgan Freeman, mm -hmm. jestli se nepletu, tak je to jako na mém Bucket Listu, no? Je to tam? Je to tam? Je. Petr ještě poté doplnil takovou doplňkovou otázku, možná takový ještě mezi mezi tím Ironmanem, tak vlastně tady zmínil, že vy léta jezdíte do Prachatic na Xteru jako, jako komentátor, Xter je tady terénní triatlon, jak tady Petr doplňuje, tak ptá se, kdy se vás dočká na startovní místě v Prachaticích. Až to nebudeme vysílat. <laughs> to je jednoduché. Dokud to vysíláme, tak to nejde. Až to nebudeme vysílat, tak, tak strašně rád. Taky bych ale musel trochu potrénovat. Ale já jsem terénní triatlon, ten už jsem si zkusil. Před dvěma lety myslím, že byl součástí toho českého seriálu Xterra Tour Závod v Hradci Králové a, a tam jsem tu Xteru absolvoval. Statečně asi na druhém místě od konce. Ale mě to, jako, mě to bylo jedno. Já jako jsem věděl, že jsem špatný, ale, ale hrozně, hrozně mě to bavilo. Co je vaše oblíbená disciplína z triatlonu? V jakým, v jakým to máte pořadí, jedno, ty jednotlivé disciplíny? Nemám to, nemám to pořadí. Baví mě silniční triatlon, baví mě i X. Teda, zkoušel jsem si triatlon v Karlových Varech, kde je asi nejtěžší cyklistická trať na světě. Jo, prozor, musím říct, že to samozřejmě nebyly, nebo samozřejmě, prostě to nebyly plné olympijské distance, byl to sprint triatlon, takový ten závod pro veřejnost. Jo, to platí i o. Mělníku, kde jsem taky startoval. Platí to i o tom Hradci Králové, platí to i o těch Karlových varechle ono dvakrát vyjet na ten zámečák, respektive třikrát, myslím, že třikrát jsem to vyjel já a sedmkrát to potom vyjedou ti závodníci toho světového poháru. Tak já myslím, že to je dostatečně výživný. A nemáte preferenci, jestli se raději, nebo jestli se lépe cítíte ve vodě, při běhu nebo na kole? No tak vím určitě, že se nejhůř cítím ve vodě. To, to, je, to, je úplně, to je úplně jednoznačný, protože prostě nejsem plavec. Jako neutopím se, ale, ale neumím to. Když se tady podíváme na ty jednotlivý sporty a otázky, které jsem si tady připravil, tak když se třeba prvně podíváme na tenis, kde v poslední době se hodně mluví o vlastně stejných platech mužů a žen, tak jak vy se díváte na tohleto téma? No. <laughs> Já bych to asi nechal jiným, tohle téma. <laughs> OK. Uh, co se týče vlastně ženského tenisu, který vy, který vy komentujete, tak v posledních letech se uh, nám docela daří a navíc rostou i další uh, talenty, jako třeba sestry Freewertovi proč si myslíte, že se ženskému tenisu daří prorazit a tomu mužskému naopak třeba několik, když jsem se díval, tak my vlastně na světovou mužskou jedničku v tenisu čekáme od 90. let z doby Ivana Lendla, protože Petr Korda No ale navíc, byl, ale Ivan naopak. Lendl v té době byl reprezentantem Spojených států amerických. Navíc, takže, ještě tak. Takže, takže to bude ještě to... delší a Petr Korda, ten byl nejvýše druhý a Tomáš Berdych pátý, tak proč myslíte, že se ženské no, může... No já si myslím, že Tomáš Berdych byl e, dokonce bych řekl čtvrtý na světě, jednoduchý. A to e, nemění nic na tom, že světová jednička nebyl. Ono taky v té jeho době, no, on by o tom mohl povídat nejvíce, všech. E, podle mě proto logické vysvětlení neexistuje. E, respektive vysvětlení plnohodnotné. Částečně to prostě může být tím, že v tom mužském sportu je vždycky větší konkurence a české ženy evidentně mají víc píle, trpělivosti, oddanosti k tomu se do té špičky dostat. Mají asi taky víc vzorů, protože tady těch žen je teď celá řada a ta nastupující generace ať už je to třeba Linda Nosková, vítězka juniorky na Roland Garros, nebo právě sestry Fruvirtovy, nebo kolik jiný, tak prostě těch vzorů je neuvěřitelné množství. Samozřejmě Petra Kvitová, Karolína Plíšková, Lucka Šafářová taky byla v desíce. A tak dál, no. Takže je to, je to osmí div světa. Je to, fakt je to osmý div světa, Česká republika v tom ženském tenise, podle mě nejvíc ze všech sportovních odvětví, řekněme, přehrává ten svůj geopolitický význam. Já jsem zdravý a těším se na dobu, kdy se e, dočkáme ženského českého finále na nějakém Grand A myslím si, že ta jako, doba e, už, mohla, už mohla párkrát nastat a myslím si, že se to jednou podaří. No tak finále Australian Open 2018, 2018 že jo? Tam e, to bylo... Jak to tam bylo? Tam hrála Kvitová s Osakovou a Osaková předtím... Nevím, v semifinále nebo ve čtvrtfinále vyřadila podle mě Karolínu Plíškovou. No, jako nebylo to daleko. Na druhou stranu byl by to pak sakra těžký úkol takové finále komentovat. Protože jsou to obě české tenistky. No, nevím. Je to strašně těžké, a je to ale strašně těžké se dostat do finále Grand Slamu. A už vůbec nemluvím o tom vyhrát. Párkrát tady bylo zmíněno vlastně jméno Naomi Osakové. Viděl jste na Netflixu dokument, který tam je o ní? Ne, neviděl, ale mám to v plánu. Ale ještě jsem to nestihl. Vím, že to vzniklo, vím, že se o tom mluvilo, ale ještě jsem to neviděl. Já jsem původně myslel, že to je film, já pak jsem zjistil, že to je, že to je teda minisérie. Pro mě to má čtyři díly, ne? Tři, tři díly to má, tři díly. Hmm. taky jsem pak zjistil jenom, když jsem zjistil, že tam je jako víc dílů, jak jsem si říkal, že aha, to bude zajímavý a nakonec, nakonec je to třídílná minisérie. Na jednu stranu musím říct, že zajímavý, na druhou stranu možná ani ne, tak překvapivý, jako, asi, asi nebudu jako úplně spoilerovat, když řeknu, že vlastně je to o tom, že Naomi Osaková hodně, hodně vyletěla, pak zase pak zas byla dolů a je to o tom, jak vlastně v tom jejím věku člověk tak jako různě, uh, různě nahoru a dolů, ale musím říct jako zajímavý příběh a, doporučuju. doporučuji. Musím Mám říct, pánu. Že ty, že ty tenisové příběhy občas to takhle sleduju, že četl jsem, četl jsem knihu vlastně Open o Andrém Agasim. to musím říct, mm -hmm. že pro mě jako možná nejlepší kniha, jakou jsem, jakou jsem kdy četl. Ze všech nich, co jsem, co jsem kdy četl, ta byla na, napsaná opravdu jako famózně. A ten jeho příběh taky je dost, je dost fascinující, ale všechny mají jako podle mě... Jako ten stejný záběr, nebo ať už se podíváš jak na Rafaela na taky tak jsem tuším četl, četl jeho životopis. Tak u té Naomi Osakové všechno je to prostě o tom, že uh, ty sportovci začínali ve velmi útlém věku, neznali nic jiného vlastně než ten sport a byl tam, byl tam prostě ten drill vlastně do té doby, než uh, oni vlastně uspěli. Hmm. No, Open jsem četl taky uh, a ještě bych uh, Ondro vám, jestli to tak můžu říct, na závěr toho našeho povídání doporučil knihu, kterou asi četl málo kdo, a to je Champion in Exile, uh -huh. což je knížka Wimbledonského vítěze z roku 1953 Jaroslava Drobného, který předtím po únoru 48 emigroval z Československa. A tam se dozvíte spoustu jiných věcí, než že začínal jako útlý mladík. OK, děkuji děkuju za tip. E, jako další téma jsem tady měl vlastně jestřábí oko, které se v tenise používá už 10 let, i přesto, že třeba na French Open stále není. A v poslední době se podobný systém, řekneme, jako video rozočího začal používat masově i třeba ve fotbale, kde, kde, je systém VAR. Jak se díváte na zavádění těch technologií do sportu a myslíte, že se někdy dočkáme doby, kdy budou pouze videorozočí? Ta doba je tady. Na US Open nejsou čárový rozočí. Je tam takzvané live hog eye, to znamená, že prostě ten systém hlásí auty a je to součást pokroku. Z historie víme, že kdo stojí cestě v pokroku, je odsouzen k zapomnění a pak, když ty technologie tady jsou, tak je dobře, že se využívají. Musí se využívat správně, musí se využívat citlivě, ale využívat se podobně jednoznačně mají, protože jestliže základem sportu je fair play a to, že to soupeření jaksi probíhá za určitých stanovených pravidel a řekněme spravedlivě, tak ty technologie k tomu jednoznačně pomáhají je nějaký příběh českého nebo světového sportovce, který vás udivuje? Tak těch je celá řada. Ale, ale hodně blízko mám k tomu drobnému. Já jsem o něm psal diplomovou práci a to je sportovec, u kterého mě moc mrzí, že jsem se s ním nepotkal. Protože Jaroslav Drobný zemřel buď v roce 2000 nebo v 2001. To byl podle mě velký příběh. Asi bych obecně lovil spíš v té historii, protože jsem milovník sportovní historie a ty příběhy současnosti podle mě ještě tak nějak dozrají. Ty mají ještě čas. Když se podíváme na vaši oblíbenou disciplínu, co se týče alpského lyžování, tak pro české diváky je asi momentálně nejvíc vidět Ester Ledecká. Tak kam si myslíte, že to Ester dokáže posunout jako takové světové konkurence? No, tohle, tohle, je, tohle je typ otázek, který lidi jako jsme my vyloženě nemají rádi, je vůbec otázka, jestli to Ester může někam posouvat, protože je to závodnice, která vyhrála Olympijské hry, je to závodnice, která vyhrála závod světového poháru a nic většího není. Takže snad už jenom vyhrát malý nebo velký křišťanový globus a jsem stoprocentně přesvědčen o tom, že to je v jejich schopnostech, možnostech a dovednostech. Když se podíváme na další zimní disciplínu, mě v poslední době docela zaujal takový ten přerod mezi sledováním a popularity těch zimních disciplín, konkrétně běžecké lizování versus, versus biatlon. kdy já teda musím říct, že jsem biatlon sledoval i kdysi, i za času, jako kdy běhal Rafael Poiré, Sven Fischer, nebo tehdy v nejlepších letech Ole Einar Biendalen, ale za sebe jako divák musím říct, že jsme prostě sledovali výkony Katky Nojmanové a Lukáše Lukáše Bauera. Pak mám pocit, že přišel takový zlom v rámci v rámci biatlonu, kde uh, zase byla výrazná česká stopa a úspěchy a za sebe musím říct jako divák, že už jsem se potom k běžeckému lyžování nevrátil. Nevím, jestli je to úplně tím, že ten biatlon jako nabízí třeba jako větší adrenalin, že je kratší, rychlejší a v dnešní době už koukat na závodníky, jak běží 10-15 kilometrů za sebou klasicky a, a, nebo, nebo, volnou technikou. Myslíte, že na to běžecké lyžování v tomhle jako trošku třeba doplácí na tu svoji já nevím, jak to říct, že ta, tím, jak ta doba prostě postupuje a lidi, lidi chtějí možná koukat na ty, na ty zrychlenější sporty a mít ten výsledek dřív, než koukat 40 minut, jak, jak jedou za sebou a pak se rozhodne v rovince. Myslím, že to je dlouhodobý problém běžeckého lyžování. Na druhou stranu, já za sebe musím říct, že mě to baví pořád. 15 kilometrů s intervalovým startem je prostě příma závod. Protože to drama na těch mezičasech je to prostě jako časovka na Tour de France, je to podobné. Mě to baví, ale vnímám, že jsem v tomhle smyslu v menšině a že velká část lidí přešla k tomu biatlonu. Vnímám i, proč to tak je, protože je to mnohem složitější předvídat, co se bude dít. Prostě člověk může vést, já nevím kolik, a pak se odstřelí na střelnici. a 400 metrů před cílem, je všechno jinak. Řekl bych, že pro každého je něco, ale ta uh, divácká obec toho biatlonu je teď drtivě výraznější než u toho běžeckého lyžování. Mně se to třeba až tolik nelíbí, ale rozhodně s tím nemůžu nic dělat, ani s tím rozhodně nechci nic dělat, protože je obecně fajn, když se prostě někdo najde sport, který se mu líbí a sleduje ho ideální je pak, když, si, když ho začne i provozovat, což u toho biatlonu samozřejmě takové není, takže i ti, kteří na ten biatlon koukají, tak prostě si pak jedou zimně do jizerek zaběžkovat, klidně i bez té malorážky. Vy jste zmínil, že vlastně i basketbal patří mezi vaše oblíbené, oblíbené sporty a bavili jsme se, když jsme domluvili ten rozhovor, že je součástí nějakých vašich soukromých projektů, tak jak se basket prolíná do vašeho života, co všechno, co všechno sledujete, ať, jestli, ať už tuzemský nebo NBA? No nejvíce prolíná si tím, že ho pořád hraju. Mm -hmm. <laughs> Takže hraju pralesní ligu v Praze. Za tým... A jaké pozici, zeptám se. No tak samozřejmě rozehrávač, protože ani na nižší křídlo nejsem dostatečně vysoký. E, takže celoživotní rozehrávač a e, to, je to, to je to, nejzásadnější. Jinak mám rádši spíš evropský basketbal. Fandím Lakers, vždycky jsem fandil Lakers, ale na NBA to vidím vždycky až tak od druhého kola playoff. Ne, baví, mě, baví mě evropský basketbal baví mě. Nevadí mi ani ženský basketbal, ani náhodou. A pak nějak, co se ke mně dostane, to se snažím sledovat, no, z toho basketu. Mám rád i domácí scénu, mám rád i nižší soutěže v Česku. Ve spoustě těch hal jsem hrával jako dorostenec a tak dál, tak k tomu mám takové uh, silnější pouto, bych řekl. Já jako lajk vnímám, že jako evropská uh, úroveň basketbalu jako o hodně i roste v posledních letech, byť jako pravidelně nesleduju, ale zároveň zase mě to trošku nutilo k tomu srovnání a uh, tomu úspěchu vlastně té české stopy i do NBA, když se podíváme vlastně na jiné kolektivní sporty, tak kolik hráčů my máme v NHL, kolik hráčů e, ve fotbale my jsme dostali do světových velkoklubů, ale u toho NBA tam jsou pořád historicky tři, čtyři jména, tam nějak se to, to nedaří prosadit a je to jako zajímavý z tohohle pohledu. No, jasně, je to vždycky otázka tradice toho sportu. E, ta Současná generace basketbalu je úžasná. Možná úplně nejlepší generace basketbalu byla v 60. letech, kdy chtěl do NBA kde kdo, kde koho z české reprezentace. Dobře, to nešlo. A teď tam máme jednoho hráče, Tomáše Satoranského a Víta Krejčího, který je také členem NBA ale ještě tam neodehrál ani zápas. Na druhou stranu srovnejte počet hráčů, které jsme měli v NHL před 20 lety a které tam, kolik jich máme teď. Myslím si, že se dostaneme klidně na čtvrtinu, takže ta tendence je silně ustupující a pořád je to prostě tak, že hokej, lední hokej nemá zdaleka tak velký globální dosah, jako třeba basketbal. A v Major League Baseball nebo v NFL nemáme vůbec nikoho. A v porovnání s těmito soutěžemi je NHL vyloženě v ústraní, co se týče amerického sportovního trhu. Jo, takže když do toho zahrneme i tyhle faktory, tak potom samozřejmě ty počty dostávají úplně jiný kontext. Na webu České televize je možné se o vás dočíst, že váš vzor je uznávaná osobnost z oboru Vladimír Vácha. Já se musím přiznat, že to jméno neznám. Tak kdo to hmm. byl a proč vás inspiroval? Vladimír Vácha je televizní a rozhlasový komentátor, se kterým jsem měl tu možnost se potkat, když jsem psal svoji bakalářskou práci o takzvaných hokejových událostech spojených s mistrovstvím světa v ledním hokeji ve Stockholmu v roce 1969 a je to člověk, který byl právě po tom šampionátu v roce 1969 ze smyšlených důvodů z televize vyhozen. Byl to jeden z takových ve své době možná snad už ne průkopníků, pionýrů, ale ale muž, který měl krásný hlas, krásnou barvu hlasu a eleganci vystupování a vyjadřování. Je to tahle generace. Bohužel už zemřel. Kdo z kolegů vás inspiruje dnes? Je někdo takový? Určitě ano. Myslím si, že je nezbytné sledovat ostatní kolegy a brát si. To, co možná nejlepší z jejich práce, ale asi bych nerad jmenoval. Ale mám spoustu vzorů mezi kolegy, jejichž práce se mi líbí a jejichž prací se snažím inspirovat. Takový lidé určitě jsou, jejich celá řada. Dostal jste někdy třeba nabídku z komerční televize? Ne. Zatím nikoli. Asi jsem strašně moc veřejnoprávní. Ale nemrzí mě to. Já mám českou televizi rád, má spoustu muh, nikdy člověk neví, co přijde, ale v tuhle chvíli jsem v české televizi spokojený. A musím říct, že před loni v létě se moje spokojenost ještě podstatně víc zvětšila, když jsme získali práva na vysílání světového poháru v alpském lyžování která stále máme a ještě nějakou dobu je mít budeme. Takže to je to, co já chci dělat, to je to, co dělám, to, co mě baví. Vy jste zmínil, že vlastně dostat se na olympiádu nebo na olympijské hry byl tak trochu váš kariérní sen, tak jaký je váš nový? Máte nějaký nový kariérní sen? V tomhle smyslu asi ne. Tam to... Co jsem si vytyčil, tak už přišlo. Ve smyslu jiném je ale stále mým cílem to dělat co nejlépe, jak jen jde. A ono to podle mě jde dělat stále lépe, protože se vyvíjejí technologie, vyvíjí se i ten komentář a člověk to všechno musí reflektovat, brát to v úvahu. A myslím si, že se prostě díky tomu servisu dá ta práce dělat stále lépe a lépe. A pro mě je cílem dělat to stále lépe a lépe. Vždycky ten další přímý přenos podle mě by měl být lepší než ten předchozí. To je ta motivace. A máte nějaký životní sen, nějaký soukromý? Tak Ondro, podívejte, já mám dvě děti, zdravý, krásný, mám ženu, která mě miluje, já ji taky miluju. A myslím si, že moc větších přání mít nemůžu, než aby z mých dětí vyrostly spořádané občanky tohoto státu. A asi mým cílem je pomoct jim k tomu, aby oni žili spokojný život, aby se jim třeba splnilo. Tolik toho, po čem budou toužit, jako se splnilo mně, tak to je asi to nejdůležitější. Mám tady poslední otázku. Je něco, na co jsem se nezeptal, co byste, co chtěl říct. Máte třeba něco na srdci, nějakou otázku, kterou jste chtěl vždycky dostat a nikdy nepadla. Takhle, když se dívám do toho levýho horního rohu obrazovky, tak tam už je skoro hodina a půl. Takže myslím, že žádná otázka, která by měla být položena a nebyla, vlastně není. A to je, bych řekl, i pochvala pro vás. I za tu přípravu, kterou jsem na začátku akcentoval, tak ta evidentně taky proběhla a tím pádem ani nebyla uh, vynechána žádná důležitá otázka. Takže neřekl bych, neřekl bych. Tomáš, díky moc, že jste se ke mně připojil k rozhovoru a přeju všechno nejlepší do života i ve vaší kariéře. Ondro, i já vám a děkuji moc za pozvání. Bylo to příjemné povídání. Díky moc, mějte se fajn. Tak to byl Tomáš Budka, reporter a komentátor ČT Sport. Já děkuji, že jste sledovali a pokud posloucháte ze záznamu, tak já se někdy těším u nějakého dalšího dílu pořadu na život. Vysílal jsem na živo a ptal jsem se na život. Mějte se fajn.